Čau, tady tady je Michal a Dominik. Čau, čau. A vítáme vás u páté části té naší stavby katedrály a dnešní díl se tady vrhneme na interiér, že? Jo. Tak jo, čau, si pouštím stopky, dneska máme pořád pátek, 7. září, teďka je 5 hodin odpoledne, 17.03, tak jo. No, před chvilkou jsme točili ten Large Bang, kde jsme byli na tom průzkumu, tak jo. No, čili stopky běží a můžeme se asi vrhnout na to. Samozřejmě. Teď děláš tak, doděláš to osvětlení? Ajajaj, jo. Jinak musel jsem dát písmu, protože tady jsme zase z toho měli trapku, takže já to a je to v prdeli. Co se stalo? Hala. No tady když kopnu, tak... Nic. Tak. Stále to jde. To píchni. Mělo by to snad svítit. Když tak se tady něco postaví. Já vím, co tady udělám. OK. Ty když tak jdi na tu pokladnu. Jo. Akorát si tu šejdři, já tě tady něco vidět pořádně. Off. To large biomes. Tak šejdři. Jo, to je pěkný. To jsem nostalgická hudba, OK. Large biomes jedna dohrála, jsem skončil a teďka další. Já si můžu pomoct na té zadní stěně, to vypadá jak lízátko. To jsi tam postavil. No to je žezlo, jakoby. Jdeme postavit tu pokladnu, takže uděláme to určitě z tohohle. Pak nějak zkus takový vytyčit ty sloupy, jak tady budou, spíš možná nejdřív. To už je tady vytyčen, to je po třech. Dobře, no tak takhle. Kde budou ty další? Po třech, takže raz, dva, tři a tady další. Počkej, jako to bylo takhle blízko sebe? Tak po čtyři, nebo po pěti, nebo po šesti, nebo po sedmi, nebo po osmi, tak po osmi, po osmi. A zase to tady není těla soupá moc připácaný. Ježíši Kriste. Ježíš, já jsem to zase utunul, když jsem neměl. Co, zase to natáčení? Jo, já to zase spojím, ale to je sekundový to. Takže už zase točíš. No, on se to automaticky vždycky zapne, takže. A jo. Takže sorry, zase to musím propojit. To se stává jenom u Let's Buildu, nevím proč. Ne, asi mačkáš nějak tu klávesu. Se jo. Takže teď už to jede na pohodu, takže... OK. Když se na to koukám z dálky, jak stavíš pěkně. Jo, akorát, že jsem to nikdy nedělal, takže... Ježiši Kriste. Co? Začala hrát ta hudba z kreativu a tu moc nemusím. Takže si ji vypnu. Já mám radši ty klasický, víš. Asi jo. Ty novější, když má není úplně nová, když se nad tím zamyslím. Ta je myslím od roku 15, nebo nějak tak. Nevím. A nic. A nemyslím roku 15 před 2003 lety, ale... No tak já tomu rozumím. No to myslím pro fanoušky, který jsou méně chápaví. Což se bohužel taky najdu. Tohle chci a tebe kámo plácnu někam sem. Šup, šup, šup. Ty ale ten vidr vypadá dobře, to musíme. Ah, ale vypadá, že máš nějaký starší oblečení. Ne, hele, nevíš, jestli někdo psal nějaký ten návrh na jinou než tu růžovou, tak jsi s ní nespokojený. Já jsem ten díl ještě nevydal, takže... Vlastně vydal, ale ještě nikdo nepsal. Víš, jak se to časem předělá i... Kdyby někdo napsal třeba za dva roky, tak se to předělá. Za dva roky. Tyjo, to bude rok už 20 vlastně, ty.
to utíká rychle, ty vole. Já jsem furt v roce 12. Tak jo, takže tohle bychom měli. Teďka, jak ono se to dělalo? To myslím nějak takhle. Nějak tu ten díl byl asi hodinový, zhruba. Jo, což to udělá hodinový? No, to nevím, ale dlouhý to bude. Určitě to bude mít na 30 minut. Protože než to všechno uděláme, to bude fakt chvíli trvat. Kamaráde, něco ti hodím. Komu? A, Blade Roy. Aha, já jsem myslel mě. Semena. A dělám tu pokladnu, že jo, takže potřeba by měl plný inventář, aby to ten vůbec nezbíral. Už máš plný inventář, nebo vydrž? Co je tady, kurva? A dobře, tak tady to už nezbírá, to je dobře. Proč je tady díra, jak v prdeli? No to uvidíš, mám plán, neboj se. Aha, já jenom potřebuju... Jak potřebuji dát slep, je to někde slep? Nevím. Počkej, co to je? Stonebrick Monster Egg? What the fuck? Až se tady zase vzalo. To si postavil ty, Goro, to se mě neptej. No ale já jsem dělal ze Stonebricku, to vím. Když se vám tady kalkulujete na tu stěnu. Stonebrick, tady ještě je Stonebrick. Jsem koupal na druhou stranu. Stonebrick Monster Egg. To dělal z tohle, tyhle. To je jedno, to nebudeme no, stejný. No proč ne, teď je toto stejný, akorát když to nezničíme. Tak... Dobře, když to třeba můžeme zničíš, tady třeba bouchne creeper, tak se půlka stejně rozsype. A to nebouchne, když nebudem v survivalu. No nepředpokládám, že se budem přepínat tady do survivalu. No to asi ne, no ale... I tak. Potřebuji se teďka plácnout tohle. To jsem nějak zrychlil. Potřebuju, ale to je ta blbost tady, dispenser. Jo. Kurva. Tak tady je ten obraz, že jo? Štědy mi. Teďka plácnu podle to a dám sem. Ne, to je dementní, to tam druhý stroje, nebo? Teďka chvilku prostě tě ticho. Mhm. Jo, dobrý, čvaká to. Takže jsem teďka zkusím plácnout tak papíru. A kam jsem dal ty papíry? Já jsem si nemyslel. B. Dám sem, tohle dám sem. Tak kde jsou ty papíry? Jo, ono to zůstane tady, takže když sem dám teďka ještě jeden sled, tak se to probuguje. A teď, já se teďka nejsem přesně jistý, jak to funguje, když se to bugne. A? Jo, už se to bugne, to je dobře. Takže budeme mít pokladnu hotovo, fungující. Super. A se čumnu, jak to funguje. No, no úplně obyčejně, šlapneš tady na pršu pejt a to ti vyhodí papír. Ha, dobře, dobře si to postavil, to já bych nepostavil, ale jsem úplně mám blast na tohle. Já jsem se nebyl jistý, jestli se to bukne přes slep nebo přes blok, a tam se to bukne přes blok. Nazdar chlape, co tady děláš, ty budeš asi tady to, viď, pokladní, no nečum na mě. Potřebuji kovadlinu, to někde kovadlina asi ne, co? Když tady ho rypák, to je fakt. No, co jsem to chtěl ty vole, se... Ty vole, co tady dělá Sandstone? Kde? Tady, kurva. Asi se tam dal? To ne, to bych věděl. Já jsem tu díru nezadělal, to zadělal ty. To je pravda, asi jsem mohl. Chci si počít tohle. Je. Co je? Dva takovadle, já udělal se, pokud já jsem málem. Tento. Víš to? A je to. Možná i když slavím tu hudbu, jestli náhodou moc neřve, takže moment lidi. Šup, šup. Jo, to vypadá hustě. Dobře, tak ještě osvětlení uprostřed, to není nikde tma. Tyjo, mě teď napadl dobrý nápad, který není špatný. Dobrý nápad, který není špatný, OK. Se vás neptejte se někde na ty nápady lezu. Teda, no, fuck, já bych měl asi chvilku mlče.
Proč? Ne, to bude zase ticho. Ježiši Kriste, neumíš napsat láva, nebo co? Ano, já napsal slovo lístek, takže jsme dva. Píšu lítek, lístek a všichni kotiny. Nerozteče se to, ne, dobrý. Kuňa, prosím, myslím, to doufám dobře tady u těch předchozích lístek. Prosím tě, nalekni se, jo, bro. A jestli tady zase někde podpálíš? Ne. Tady není co podpálit ani. To bych posledně řekl, že je tak neschořá půlka baráku. Jážiši Kriste. Co jsi to říkal, Goro? No, teď, teď aby nechcípnul ten vesničan. Ne, ten je v ochraně. Tak... Ne, to se, já bych se byl četem. Co zase děláš? To, co na druhé straně, ale tady mi to ne... nevyšlo. No to vidím, ale proč to tady děláš? Mně se to líbí, nebo... Bude se mi to líbit. Počkej, ten vesničan je vážně v ochraně? Hej, chybí. Musím ještě takhle zabarikádat, počkej, já zabiju vesničana. Já ho ubráním možná. No dobrý, však, že to dobrý, jít. Teď už nechcípne, snad. A kdyby jo, tak už tak spawnu novýho, jít to. Ježiši Kriste, může se ta láva odmrsknout. Tak máme tam 9 staků lístku. Ježiši Kriste. Máme tam 9 staků lístku, takže. Jde. No tady, že šáteš na pršu, tak ti to vyhodí. To nehoří snad. Ale já přemýšlím, jak se jako zbavíme tady tý lávy, no. To musíš počkat, až to odteče. Bom. A potom, musíš, po, musíš počkat, potom, to ro, potom to rozbiju až toto. No, tady jeden blok. Pod tím, co je. A jak napad, ty si tady šlápneš na ten pršu plate. Tak ti to hodí lístek, pojď. Pojď to zkusit. Mhm. Tady jsi... Musíš šlapně na ten pressure plate a hodí ti to lístek. Máš ho? Kouknu do inventáře a mám lístek. Vidíš. Super. Vidíš tam 9 taků, že na chvilku to vystačí. No to si myslím taky. To je nějaká chyba, ta láva teče nějak pomalu. No spíš neteče. A já dám den, to se mi nelíbí ta noc. Nevím, proč neteče. A teď tady to funguje, ta láva, tak proč to nefunguje tam? Kaj, možná jsi to pokazil. Asi jo. Když se na tohle kouká Zekr, tak se musí chytat za hlavu teď. Tak já jdu dělat už ty sloupy, aby jsme trošku s tím pohli. Lidi, tohle je asi první katedrála na světě, která má v sobě lávu, jo, takže... Ano. Já tu lávu mám prostě rád, takže... No to vidím, no. Nic také, takže já bych to dělal tak, že... Vlastně, když to šlo, jak jsem mě chvíli nechal hrát... Tak jsem tam vlastně udělal z té trhliny lávovoj svět zase. To jsem viděl ten screenshot, co zdává na Facebook. Ještě klidně můžu jít ukázat na video. No to můžu. Tak já tam půjdu, ať stačí, když tam pojedem. Protože u mě už to viděli na Facebooku. Prostě nás lidi, pokud sledujete na Facebooku, tak se tam koukejte. Vše se dozvíte předem tam, já, nedozvíte se... Já se s tím udělal. Co? Blázen. Já jsem ještě ty magma bloky, no ty. Kdo asi? No, to víš, kdybych měl rád vodu, tak je tam zase lapis a voda. No tak, ne, ale zase, ať se tady... Nevím, to tady zase tolik nekazí ten rást toho světa, jo, zase. Trošku s tím opatrně. Jo, tak já jsem nechtěl, aby to bylo úplně umělý, aby to bylo částečně umělý. Jo, však pojď, ale já jenom prostě, chápeš mě, ne? Jo, chápu. Prostě tady ten svět už má nějaký rást, tak... Kudy ta voda už přestane, láva přestane týct, jo, hrozně jí to trvá. Proč jí to tak trvá do prdele? Já nevím, co jí zeptej. Se jí ptám, bo neodpovídá. Páš, jak to máš? No konečně jsem na
na dolejšku. Ježiši, Majra, ty sloupy nám snad zadělají celý ten díl. 2, 3, 4, 5, takže se ještě třeba udělat za kamerou. 1, 2, 3, 4... No, to uděláme asi za kamerou. To máš 5 na 5, ty sloupy. Co? A 4, jo, máš to 5 na 5. 3, no, mám. 4, 5. Tak, co se... Nebo se vyplňovat, ne, ty sloupy. Co? Nebudou se vyplňovat, ne, ty sloupy. Nebudu. Tam ještě taková od toho nějakého osvětlení, co od nich se spawnuje. A dají se dolů potom ty torčky, aby to svítil. Tak teď sledujeme, že žhavý souboje. 4, 5. Jestli se to spojí, tak se poseru. Když už zmyslá vodole. Že Kriste, má ta snad ta láva nahoře, to dožene. Ne, zmys! Ne. Snad ne. No. Srno to. No vidíš, v pohodě. Zmys! Hej, je to v pohodě, prosím tě. Koukej, no, dobrý. Konec. Je to v pohodě. Já nevím, čeho se furt tak bojíš. Že to bude na hovno. Tak. Chtělo by to ten slob dodělat, tak. 3, 4. No už bych měl taky začít s trůnem, ty vole. 3, 4, 5, 6, takže tady ten blok už tady nebude. Já tady tak naznačím. Dělal bych ty sloupy asi 3. Mhm. Takže ještě jeden tady takhle, takže... Už to dáme, to je špatně, takže... Tady zase ještě musí takhle... 3. 5, 6. Blok posunout a... Kurva. 3, 4, 5. 4, 5, takhle. Takhle, tak tady máš naznačení, jak ty soupy budou. Kolik jich tu bude. Poutá 3. Sloupy se ještě tak dodělají za kamerou lidi. Ano. Příště už budou, koukám, že děláš trůn, OK. Bych tady možná udělal jednu věc. Já mi musím najít v inventáři, kde je. No hlavně je udělat prostě ten interiér a to se týká i trůnu, že jo. Jasně no. Tak to bude dnešní plán, že uděláme interiér. No právě, a tím to asi skončí tuto katedrála. A pak bude stream. Jo. Menší spoiler, takže. Tak bych požádal až příští týden, ne? Jo, to zítra ne. Zítra budeme dělat to. A však na to potom ještě natočím pozvánku v průběhu týdne. Já si taky. Sice já nebudu streamovat, ale... Tak já ti nemám... potom pošlu link, abys ho mohl dát třeba do popisku. Čekaj, jak to tady děláš? 3 stačí, ne? Ne, 4, to by to sedělo, ne? Ale zase tady to potom nebude sedět v tom vchodu. A to tak, aby to sedělo na vchod. Kurva. Počkej. Nemám nápad. Uděláme to na 3. A je to. Klaňte se nám. Takhle a takhle. Tu ten nápad na ten trůn jsem vymyslel právě teďka, takže... Co bych tady? Jo, už vím. Budu potřebovat koleje. Bum. Raz, dva. A vozíček. Každé lidi tady bude muset být trošku jinak u té pokladny, protože bohužel prošupili ty nejdou pokládat na koberce. Což je škoda.
A samozřejmě tady musí být něco honosného, takže... Za to. No. Tak neměli tak králové neměli diamantový koruny, měli je zlatý přece. No to jo. No taky s těma diamantama to moc nepřehánět. No teď už stejně nebudem nic diamantový. Na Instagramu jsem mi říkal, že se ještě tak dodělají za kamerou. Mhm. No jsem ten trumoch udělal rovnou zlatý. Tak to je jedno už. I když ne, mám nápo. No nic, ještě něco by to se vám chtěl, tyjo. Pak tady poučil jsem ty sloupy, přemýšlím, co jsem ještě dát do interiéru. Taky přemýšlím. A už jsem to přemýšlel. Víš, jak jsou ty... Ty, jako... Víš, jak jsou v těch kostelech ty židle, jakoby takhle. Jasně, tak ty židle sem dá. Ok, tak já se sem nastrpám. Protože v katedrále taky sedíš jak kripl tam, takže... Byl jsi někdy v kostele? Já? A? Pokud si ho vzpomínám, tak ne, a ty? Jo, jednou jsem tam vkročil. A hned zase vykročil. Ne, tak jako byla tam zima jak cip, ty vole, a... Jsem se ptal, proč je tam tak zima, tak mi řekli, že teplo je akorát v peklu. Já si tam dokážu sebe představit, tak jdu se pomodlit. Svatý Ježíši, fuje mi zima, jdu do prda. Ne, my jsme tam byli, jsme měli na základce ještě, tam zpívat vánoční koledy, jak kokoti. Ježíšku, paňačku. No, přesně tak. Takže jsem se ptal, proč je tam taková zima, no, tak mi řekli, že teplo je akorát v peklu. Takže jako jestli mám... Jestli vám dáme někde potom brznout za nějaký mraku, no tak to radši půjdu do pekla. Tam je aspoň teplo. Kolik to tam ale mám? Co máš radši, dušičky nebo Halloween? 4, 6, 7, nevím, ani jedno neslavím, takže mi to úplně jedno. 1, 2, 3, 4, no já slavím jenom 7. To, že vydloubu dýni na tebe. A potom jedině dávám ty semena nebo... Ten vnitřek na polívku, kterou potom stejně dochutím koření a uchutná to jako to koření, ale to je úplně jedno. Protože dýně nemá moc chuť, jako. Víš, jedno jsem pil dýňovej čus a jako nějakou chuť měl. A nemůžu říct, že byl to super špatný. Tak jestli byl dýňovej čus, tak tam byly určitě nějaký takový jako umělý tento, takže on... Jmenovalo se to dýňovej čus, složení jsem neskoumal. Aha, on to já taky neskoumám složení, jo. Tak jo, ta klávice jsou hotový. Mhm. No a teď bych udělal ještě stráže tady vevnitř. Dobře, a možná bych nějak osvítil ještě tady ten střed, ne, že je mi nějaký tmavý. Jo, mi taky, no. A jak? Prdele, nevím. Úplně stejně. To já říkám, no, tady ti něco schořelo. Nemáš chybu. No tady ti to blaflo. Tady ti blafy torče, nesvítí ti lampy. Když udělám tohle, tak hele, co to je? To je jedno. Tak ani na druhé straně to myslím nemáš. Vlastně tady taky nejsou, co tam je? Nic. A nic, takže. No. Ale líbí se mi, že venku je noc, takže... Stihne mi ty sloupy asi. Jo? Ale líbí se mi, že venku je noc, protože... Krásně uvidíme. Protože budou jenom dva ty sloupy. Jeden na jedné straně a druhý na druhé straně. Dva jsou. A na každé straně jsou. Tři tam na každé straně jsou. Na každé straně jsou tři. Jak chceš udělat tři sloupy na každé straně? No jsem tě tam naznačil, že to uvidíš. Jo aha, ty myslíš takhle. Hmm. Co, vezmu to sebe hodit? To musím říct, že to vypadá fakt libově. Jo? Tak to je důležitý. Šup. Šup. Počkám, protože to tady tři. Narodil se Kristus Pán, vesel mete. To až na Vánoce budu zpěvákem. Okay. Speciální díl. OK. Dominik zpěvákem. Tak jo, takže světlo nějak tak jakž tak je, možná bych dal ještě jedno sem takhle k tomu trůnu. A když tady vlastně světla jsou, že tady být nemusí.
Bude to svítit, že to dám koberec? Ale bude to svítit, tak já to dám ten koberec. Vyžíra bych možná ještě udělal se... Ne, neudělal. Co? Možná bych udělal i mezi těma židlem, ale to už bude asi hodně osvícen. Já jsem na to... Ale venku je noc, ale jsem na to pám z vejšky, tak mi přijde to svítit dost. Nějaký, takže. Teď bych hrál, že to svítíš, na to dám i ten koberec, to se mi líbí. Stejně se to vždycky osvětlat nemusel, já se ještě jenom půjdu, jak svítí přední stěna. Jo, ale půjdeme udělat ty sloupy, máme ještě čas, takže. Já ještě tak tady jdu osvítit přední stěnu, takže si s tím začneš a divák třeba půjdu pomoct. Mhm. Jo, chtěl by to udělat nějakýho trůny, jo, my jsme vlastně králové. My tři králové vedeme k vám. A zase stačí. Chámo, to by mohlo být speciál, tyhle. A to by bylo speciál teda. Teď jenom lidi, vyspíváte hrozně fénost. Unsubscribe, dislike, fuj. Umím se to, nejlepší je, lidi napíšou, že ten díl na hovno a oni ho ještě ani neviděli. A, to je druhá skupina lidí. Vždycky, když jsem někdy napsal, že je něco na hovno, tak jsem se na to kouk předem. Teda na Myšově šílenosti, to jsem věděl předem, jo? Jako tam to bylo poznat hned v první sekundě a je to v prdel, takže... A musím s tebou souhlasit. No kámo, když začal zpívat, já miluju Minecraft. Počka, tady ještě chybí lampa jedna. Tady se mi ještě jako Minecraft mám rád, ale nemiluju ho. Ale samozřejmě je to hra, která mě někam posunula. Díky ní bych řekl, že mám svých 50 až 70 odběratelů. Jo, to chci říct, co jsem říkal i na Facebooku. Prosím vás, lidi. Psali jste mi, že se natáčím s Gurem jenom proto, abych díky němu získal odběry a tak dále. Já jsem získal za tu dobu, co s Gurem natáčím, minus 2 odběry, takže... Takže chci říci, že s Gurem... Nebudu říkat to, co na Facebooku, prostě s Gurem natáčím, protože Goro mě o to požádal. No a taky se už známe docela dlouho, bych řekl. No a to je asi všechno, co bych vám tomu řekl, ale samozřejmě vím, že jsou tu hejtři, kteří budou říkat, ježiš, ty natáčíš s Gorem jenom pro své ty svině jedna. No, i kdyby, tak je to jedno. Ale ne, natáčím s tebou pro svině. Jako je pravda, že když jsem začal natáčet s tebou, že ty díly měly větší úspěch, než jsem, když jsem natáčel třeba s mým bývalým dobrým kamarádem a... Neptejte se, proč bývalým prostě dělal pičoviny, tak už není dobrý. Hashtag Dominikov příběhy po 183. Nejlepší je dneska ve třídě, to vám prostě musím říct. Tak jsem... Nebo já jsem šel po chodbě, ne? A já jsem takový vtipkař, což je asi poznat i z videí. No a jdu po chodbě, tam přede mnou milion holek, prostě malech, třeba nevím, asi 5ťaček nebo 6ťaček a to nekecám, že jsem to udělal to, co teď řeknu. No a já zařvu, že jsem strážmistr Perník a oni by je normálně pustili, jo, takže jako... What? Já nevím, prostě jsem řekl, že jsem strážmistr Perník, oni se úplně lekli a pustili mě, abych mohl jít... Protože oni mi bránili v tom, abych šel rychle do třídy, protože už zvonilo a já nechtěl mít zase poznámku. Váš syn přišel blbě do třídy, takže je to na hovno. No tak to jsem nechtěl mít poznám. No tak jsem je trošku to zgenocidoval. A nebo se o mě přizabil někdo při těláku, prostě na mě letěl a přizabil se. Já mám takový speciální příběh, že je to normálně. Tak pojď ven. Dobrý, jak to stačí. Tak musíš osvětlovat ty sloupy. Šup, a jdeme na další. Ještě jsem chtěl ale udělat jednu pičovinu. Jenom to bylo aby to vypadalo jako trošku
inteligentně. Ale já jsem blbý, já jsem tady teďka udělal lavici, že oni tam budou ty sloupy. No nic, takže tak nějaký lavice zničíme. No již, to je na hovno, ty vole. To je jedno, tak budou jenom tady dva sloupy, teď je to jedno. Aspoň se nebudeme s tím tolik srát. To je fakt, tak když tak začneš dělat na ten druhý a ještě tak tady zruším tady to, co jsem tady naznačil. Jo, a ještě jenom tady nahoře udělám to, co jsem chtěl udělat, ale teď mi to nejde do prdele. A co jsi tam chtěl udělat? To, co teď dělám. A děláš tam něco, co tam se zkoušíš. No, aby to vypadalo je tak, schody. Aby to vypadalo honostněji, nebo nevím, jak bych to řekl. Tak, dobré. Jo, vypadá to ale dobře, musím si říct, to jako fuck jo. Hej, kámo, zase stavíš toho Monster Eggu. Ty jsi ten soup. Ne. No jo, cvakl jsem tady na soup a dostal jsem Monster Egg. Tady cvaknu, tak bum, Monster Egg. No tak to není. No, počkej, ale... můžu to zkusit zničit. Jo, my máme peaceful vlastně. Tak stejně tady asi nebudem zapíjat obtížnost, nevím k čemu by nám to bylo. Vlastně, jedině, ale... že bychom stavěli mauzoleum. No to co má Pedro. Vlastně mauzoleum. No. Tak. Já to nepředpokládám. To by zase říkali fanoušci, je, vy kopírujete Pedra, fuj, dislike. Aha. Ty lidi jsou hrozný prostě. Tady je problém. Jaké? Tadle. A jsme prdeli. O kolik to potřebujeme? O dva bloky, tak to posuneme? A tím jsme toho tak nepostavili. Co posuneme? O sloup. No, o dva tak... bloky. Doleva. Já nahoře udělám to, co jsem udělal na, u tomto, aby to vypadalo dobře a ne blbě. Tak počkej, jak to nejdřív posuneme, ne? Na co tam stavíš? No já jenom si musím vytyčit, kde jsme to udělali. Tady jsme. Ty stavíš někde pode mnou. No spíš boudám teďka. Kde jsi to vytyčil? No jsi v díře mezi tím, takže. Já to potřebuji vědět. Oblok vedle seš. Tady takhle je doprava oblok, no. Takže tady to, jo? Tady je stěna, takhle. Mhm. Stěna a tím pádem... Jo, dobrý, už. Teď mě nech to chvilku zničit, já to nedělám na svá, já to zastavím, ale... Teď něco dělám, takže... Tak pozůstatky sloupu dole. Takže jak to tam a tohle je sloup, ne, jakoby? No ne, že se páš tak tady, ti to trefí zase do toho trůnu. Tady jako z tohohle bloku. Takže... Takže to budeme muset, sorry, posunout. Tak když to posunu o blok, tak kam se trefíme? Ježiš, to tu zase je. Ne. Tady nade mnou. Takhle, nevím. Tak jsme podle mě blok od toho, či já bych to možná pro jistotu udělal ještě takhle. Jo. O ten jeden, ať máme jistotu. Trrrr. Jo. Tohle se mi tady nelíbí, takže to uděláme takhle, šup. Tohle jsou normální bloky, nebo... Jo, to jsou normální bloky, tak proč to ničím? Já tady vlastně ta láva už není dobrá. Je to tam takhle nějak? No, není. Vidíte nějaký malý? Co? Let's slope. Tam ho máš 5x5 a tady máš 2x2. Aha, to je malý. Tak to musíme udělat ten sloup jako je tamhle. Tady to máš takhle, jestli to chceš udělat. Jo, takhle. Děkuji, že jsi to takhle udělal, protože takhle potřebuji postavit tady tu pičovinu jako je na té druhé straně. Jak se to jmenuje, teda nemenuje. Jak se to dělá. Počkej, zase to nějak nevychází, tady to je... Kurva, zase je to v piči. Teď to je špatně z nějakého důvodu. Jsme to nějak posrali. A jak možná jeří postavit ty diamanty, to bude nejjednodušší. Takže ty jsou... Dementně. 3x3 a jeden nahoru, takže... Když tady uděláme nějak střed, tak to je...
To mi píše zase na Instagramu, ježiš mi zase píše milion holek, kluku a všeho. Jak a všeho? Se někdo není jistý? Tam mi píše někdo, kdo má prostě na profilu zvířete, já nechápu, proč jim dělají zvířatům profily. Tebo. Ty zvířata si jenom musí říkat, ježiš, to mám kreténa, páničko. A teď to prostě, kdyby zvíře umělo mluvit, tak vidím, jak na ulici, nazdar, úplně nazdar. No zase moje představy hošit. Kurva, zase je to blbě. Není. Ne, teď je to malý tento. No, tak toho blok zvýšíme, to už je jedno. Bum. Jo, teď to vypadá hezky, uje. Tak já jdu dolů a stavě ten soukšup. Já tam jdu za tebou, ale z jiného vchodu. Jo, ta katedrála vypadá... Nazar vesniče, jdu dostoupit, dej mi lístek, dík. Upřímně mě napadla jedna blbost. A je, je. Čtyři, ještě jeden potřebu, takže takhle bude pět. A teďka tady to, kolik to je? Jedna, dva, tři, čtyři, ještě jeden tady takhle, takže vydáme šup. A takhle. Takhle, jak máme vytyčený souk, tak jeho pomůžeš prostě postavit. Jo, tady dostavím tu blbost, co stavím. Jo, dáme to. To vypálí. Dobrý, tak teďka už to krásně vyšlo, že takhle to stačí vystavět. Tak to jdeme dostavit. Máme to číno 36 minut. A katedrála bude dokončená. Uděláme ještě jeden world tour teďka dneska. To asi už ne. Ale zítra klidně. To bude, to zatrvá chvilku, takže. Ty bych možná zítra začal, ne? No určitě, to je nejmenší, co nám zabere. Takže. Takže lidi... Jo, co budeme dělat v osvobození, no to se domluje za kom, aby lidi neviděli, co budeme dělat. OK. A v příštím díle Let's Buildu budeme... Budeme začneme nový projekt. No spíš vlastně dokončíme ten rozdělaný, ten most. Ve stream. A potom bych chtěl dělat tu Eiffelovku. Eiffelovku? No tak je to nejblíž, jsem koukal k tomu. Myslím já. My jsme se taky neměli, že jsme to vždycky dělali podle čtverců, vlastně fontána byl střed a vždycky čtverce, co by vedle toho, čili bych možná udělal něco, co je vedle toho mostu, ne? Ať máme ten čtverec hotovej. Katedrálu jsme dokončili, a potom, tenhle čtverec. A Eiffelovku bychom teoreticky mohli udělat tam, kam se portnu. No to už je místo připravený, takže... Jo? Na Eiffelovku? Já za to, že na to už sloupě. Aha, tak se zkusím čumnout. Restaurace? Ne. Věž s hodinami, no to je jako v tom Londýně ten Big Ben, no. Tyjo, vypadá to dobře, ta katedrála. Jo? Sice je to taková divný obdélník, ale vypadá dobře. Ale ten interiér se jako mega poved, si myslím. Jo? Líbí se ti? No tak doufám, že i tobě. Jo, líbí. To společný projekt, takže. No. Teď zase Zeker za tou kamerou si musí říkat, že on zase staví blbě. Takhle nemá stavět. Vůbec nevím, jestli na to Zeker kouká, já jsem se ho naposledy ptal před týdnem nebo dvouma, tak... A co říkal? Že zatím neviděl ani jeden díl. Což jsem mu moc nevěřil, ale... Tak. No zase se o to LCčko nebaví, tak jako... Asi nebudu hledat ani ty videa. No. Už Zekera nikdy nevíš. Podle toho, co jsem ho poznal. Zatím. Málo. To znělo fakt dementně teďka, ale... Ani ne. Slovo vypadá dobře, takže já jsem spokojený. Jo, já jsem tu ještě dál plácnout světlo, šup. Já plácnu schody.
Schody z kamenných píčovin, výbory. Takže mě tady zase zastavíš. Co? Ne, že mě tady zastavíš. No. No ne, to vidím, jak to tady za mnou potom dělá. No a nezastavuju tě. Ale musím se... Ta, nejsem spát. Si toho vědom. Jo, nejlepší bylo, jak učitelka se ptala, protože se všichni divili, že je mi 15 a jsem v 8. třídě. Všichni se úplně totálně divili. No. A já. Učitelka se ptala, nepropadl jsi náhodou? Já říkám, no nejsem si toho vědom. A jsem třídní vtipkař, takže. Dneska my máme pana učitele vegetariána, on dneska říká, no jednou za rok to poruším. No ale o prázdninách tak jsem měl krásně grilovanou kotletku a co? Tak zase aspoň vegetarián není, ne? No, on je tam říkal, že je tak poloviční. Jo, poloviční. Že jednou za rok si prostě maso dá. Jo. Hele, nepřijde ti, že ten jeden slop je tlustý jako kráva? Ne. Ne? Ne. Tak se pojď podívat z dálky. Pojde možná o něco blíž, ten levej slop. To se ti možná zdá, že on je blíž. On je totiž o... Asi jo. O 3 bloky blíž je. Jo, jinak bych to asi ukončil tady, kde je vidět všechno. Ve vchodu? Tady. No, kde jsem já? Ve vchodu taky. Ve vchodu taky, tak se tam čumnu. Jo, to je možná nejlepší. To je vidět i ta pokladna. No právě. Mé dílo přece, musí jít na video. Tak jo, takže... Já mám screen, takže dobrý. Počkej, já si dělám taky, tak se prostě otoč ještě. Dobrý, mám, díky. Tak jo, nějak my to teda pro dnešek ukončíme. Děkuji za shrnutí, doufám, že se vám video líbilo. Pokud vás zapomeňte ohodnotit, rádi si vaši lonci ji přečteme. No. Co zajímavý díl, ne? No, taky jsme dokončili jeden z projektů dalších. Jo, tak jo, no a... Příští díl se tam můžete těšit na Wordu, kde vám to tady celý ukážeme. Zároveň tam budete mít i safe, ale to už předbíhám, tak jo. No a zase tady někdy u dalšího Let's Buildu zatím. Ahoj. Ahoj.